den váží. Vítám vás u mého cyklu, ještě to je. V tomto cyklu se zabýváme železniční mimořádností v našem kraji. Samozřejmě vyskytují se i výjimky, jsou zde i díly z Brněnska nebo z Ostravska. Některé záběry jsou poněkud kvalitní, ale skoro všechny jsou vzácné a většinou se jedná o zajímavé mimořádnosti. To je asi tak vše. A nyní už přejdeme k dnešnímu dílu. Pravidelný odjezd v 15 hodin 10 minut. Rychlík číslo 911 Bouzo. Thank you.
se těšit v dalším díle. Do té doby, nashledanou.